V rámci červnových městských slavností Dny Kralup 2016 se veřejnosti představil nový sportovní klub v Kralupech Roztleskávačky. Roztleskávačky trénují v prostorách fitness centra Diamond Gym v Kralupech nad Vltavou v Tyršově ulici, a to několikrát týdně v odpoledních hodinách. Tento sport je fyzicky náročný a zahrnuje prvky tance, aerobiku a gymnastiky. Tak hlavně k těm roztleskávačkám potřebujeme gymnastiku, takže na to se soustředíme. Tomuto sportu se věnují převážně dívky. Roztleskávačkou se můžou stát v jakémkoliv věku. Co všechno musí umět? No, hodně tu gymnastiku a ten aerobik. Musíme být odvážný a nebát se toho, co s náma bude Míša zkoušet. Máme tam děti už od 4 let vlastně, což je přípravka, a potom vlastně větší holky, což je kolem těch 7, 8, 9 let. A momentálně budeme dělat nábor v září a můžou se přihlásit i starší, dá se pracovat úplně s jakýmkoliv věkem. Pokud již nyní uvažujete o tom, že svoje dítko přihlásíte k roztleskávačkám, není nic snadnějšího, než navštívit Diamond Gym. Tam si zkusit hodinu a pokud to dítě bude bavit, přihlásit ho u trenérek, na recepci, a to je vlastně všechno. Další druh umění, kterému se roztleskávačky věnují, jsou choreografie na skákacích botách. Takzvané kangoo jumps jsou ideální fitness a rehabilitační pomůckou, protože pružiny tlumí nárazy, tím chrání klouby a díky zaoblené podrážce zapojujete v pohybu i hluboké svaly, což má za důsledek více spálených kalorií. Tak holky, jelikož jsou mladý, tak se vůbec ničeho nebojí, ty do toho šli teda s plnou vervou, vůbec se ničeho nebáli, spíš jako já tam musím být, takže spíš se tak jako hádali, jestli tam můžou být, ale je to i pro starší, pro veřejnost, máme hodiny Diamond Gymu pro veřejnost, takže určitě si myslím, že náročný to ze začátku je, malinko, ale hodiny dáme lehčí, pokud bude potřeba. Přijďte si i vy vyzkoušet skákací boty, není se čeho bát. O tom vás přesvědčí i děvčata z Diamond Girls, která se po letních prázdninách chystají na svoji první soutěžní sezónu s choreografiemi roztleskávaček.